Dobrý den, připravil jsem si pro vás krásný dům v Lanžhotě s potenciálem a moc pěknou zahradou. Jo, jestli myslíte tenhle, tak tenhle to určitě není, ale pojďme se na něho podívat. Tak tenhle dům to je. Dům, o kterém já jsem vám vyprávěl. Pojďme se společně na něho podívat, protože tenhle dům má potenciál. Dům si můžete zrealizovat dle vašich představ a také vám dokážeme zařídit stavební firmu. Pouhých 444 metrů od domu se nachází krásné dětské hřiště s relaxační zónou.